Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Dneska, dneska to bude video, kde se podíváme na nový Battle Pass, který nám VGčko 1.11. to znamená včera přidalo do hry. Je to, myslím, třetí nebo čtvrtý Battle Pass celkem, nebo celkově ze všech těch Battle Passů. Ale mýho názoru to je teda asi jako zatím, zatím pravděpodobně nejlepší Battle Pass. Máme tady v novinkách pěknou grafiku, která nám ukazuje, co v tom Battle Passu všechno je, což je fajn, že to nemusím vyjmenovávat. Ale nějaký, nějaký info k tomu Battle Passu. Battle Pass stojí 150 korun. Můžete buď si Battle Pass jakoby nekupovat a mít ten základní pas, kde máte tady ty odměny nahoře. No a když si zaplatíte těch, těch 150 korun, tak se vám k tomu přičtou všechny tady ty odměny dole. A jelikož to je 150 korun, a jsou tam fakt jako docela pogers odměny, když se na to znova podíváme sem, tak všechno tohle za 150 korun je docela hodně v pohodě. Battle Pass si odemykáte tím, že plníte uh, mise. Za každou misi máte určitý počet tady negativů. Asi ve chce aby jsme byli negativní přes korunu. A. Uh, potřebujete vždycky nazbírat 10 negativů na jednu stage v Battle Passu, jde udělat 5 stage denně. Tak, takový ty nejzákladnější nebo nejzásadnější věci v tom Battle Passu jsou rozhodně tady goldy, kredity, to jako 3, 3 goldů, 4 miliony kreditů, 100 kafriček, jako když najdeš, 10 dní prémka, nějaký pětinásobky a tank. A ten tank je na rozdíl od toho Arla, prapodivního, který byl v minulém peči, tak je fakt dobrý, o tom si povíme za chviličku. Na prvním týru dostanete ještě AMX 40, kachnu, pravděpodobně znáte, je to prostě tady to francouzský čtyřkový špatný, prdejte to za 100, za 100 goldů, ve všem lepší, než si to necháváte hrát to. Tak, ještě než si řekneme něco o tom tanku, tak si prohlídneme tak nějak zběžně ten Battle Pass. Je to klasicky teda na 80 stageů, a s tím, že na 80 stage se odemyká uh, pozadí profilu, tady s nějakým hitmanem. Uh, jinak uh, klasicky v Battle Passu dostanete, co je fajn, tak certifikáty na výzkum, to znamená, až přijde TVP, což bude pravděpodobně nejbližší linie, tak uh, ji budete mít zlevněnou různý certifikáty, uh, na kamufláže, tu hodně kamufláží, avatary, boostery a pětinásobky samozřejmě, abych neopomenul a, a klíče, já se samozřejmě nejí klíč, tady klíč? Klíče, uh, klíče buď si můžete odemknout nějaký z Battle Passu nebo koupit a klíče používáte k tomu, abyste otevřeli tady ty bedny. Uh, zamčený bedny podzimní sezóny, já nevím, jak se dostávají, nebo prostě na jakém principu se dostávají, Dostáváte prostě hraním, já jsem prostě hrál a objevovali se mi uh, v garáži tady ty bedny, reálně ani fakt nevím za co, je to asi jedno, protože prostě hraním je budete získávat pokud chcete, tak můžete těma klíčemi otvírat ty bedny. Uh, z kterých padají? Z kterých padají? Uh, hnedka ukážu, proč je to? S jednoprocentnou drop chance uh, a pak FCM a Black Dog, protože FCM a Black Dog tak jsou oba dva ty tanky jsou vlastně spojení s Twistrem nějakým způsobem. FCM 217 s Twistrem, Black Dog 218 Twistrem, jestli se napletu, možná, nebo jo, podle mě jo. Oba mají Twister kamo a ty padaj, z těch padají zbeden certifikáty na ně, klasicky, jako jsme zvyklí. Certifik respektive certifikáty ne, ale části, části, části certifikátu tady leto. Něco jako prostě bylo s TSkem třeba. Když si zkompletujete urč určitý počet, změníte to za certifikát na tank, tank vám to přidá do garáže. Záleží asi na vás, jestli se bedny vyplatí, rozhodně tohleto video nebude nějak sloužit, abych se bavil o bednách, takže toliko k bednám. No a teď se už podíváme na Agenta. Agent, šestkový německý kolektor, se zabugovanou texturou laseru. Vidíte, ten laser končí takhle s tou věží, i když by měl být vidět prostě <laughs> až dopředu. Je to v podstatě úplně stejný jako to šestkový německý Tech 3 VK2801, což je tenhle ten tank, akorát já na tom vozím tu houfnici, jinak má totožný to sedmičkový dílo, jako má ta Tech 3 verze, až na malý, na malý rozdíly. Ty tanky nejsou úplně stejný, Uh, ten agent je lepší než ten z těch tří. Než to VKčko z těch tří. Za prvý, za prvý je fakt pěkný. Ten skin, uh, tadyhle prostě vám blikají různý prvky, je to fakt jako pěkný, má to laser, ten skin se poved, ten skin se rozhodně poved. A povedl se i docela jako jako balance statistik toho tanku. <kým> Je to light, to má 250 metrů dohled, to je stejný jako ta Tech 3 verze. Ovšem, tady se dostáváme uh, k dělu a u začínají první rozdíly. Ten tank má o 50 mín DPMK než ta Tech 3 varianta, ale má docela o dost přesnější dělo. Má o dost lepší handling uh, a aim time, to znamená, že vám to bude dovolovat vozit na, uh, vozit na tom VKčku. Respektive na tom VKčku s tím malým dělem i tak vozím uh, po, vylepšený děla, protože to zaměřování není nějak úplně dobrý. Ale s tím agentem, jelikož ten basic aim time je 3,1, což je fakt jako hodně málo. To v podstatě má permanentně doměřeno. V, v kombinaci s tím dobrým uh, Gun Handlingem. Tak budete moc vozit přeplňování, což vám zrychlí shell velocity a. Tank s rychlejma nábojema je prostě lepší, než tank s pomalejma nábojema, takže asi tak. E, další výhodou oproti tomu Tech tanku, tak je, že má lepší průchodnost terénem. To znamená, je obratnější, je pohyblivější. A tyhle ty dvě věci, e, to znamená, fakt hodně, hodně chování dělá. A to, že to je trochu pohyblivější, než, ten, než ta Tech varianta, plně bez problémů kompenzuje tu ztrátu na tom DPMku. A... Je to tím pádem lepší, než ta technická verze. Jinak oba tanky uh, stejně maximálka 65, souvačka 22, 9 stupňů, gen deprese. Myslím si, že i otáčení je uh, stejný, ale tím, že tenhle tank má lepší průchodnost terénem, tak ho bude mít lepší logicky. A uh, což v, plus v kombinaci, že tenhle ten tank má ten jako hodně cool looking skin, tak... Uh, a bude fakt dobrý. Tak pravděpodobně, až se na ten tank dostanu, to znamená někdy zhruba za týden, tak budete moct čekat nějaký stream s tím tankem a možná se ho pokusím ostovkovat, protože vypadá, vypadá, to fakt jako dobrá mašina, s kterou by mohly jít slušný čísla a mohla by mě bavit. Tak jo, ještě, ještě trezory, klasicky jako v předchozích Passech hraním se vám doplňují trezory, který který si můžete vyzvednout, až skončí Battle Pass, 10 000 free check, 1000 goldů a půl milionu kreditů si můžete naplnit a na konci Battle Passu vyzvednout. Takže tak. Tak jo, já si myslím, že jsem řekl všechno potřebný k novému k novýmu Battle Passu. Je to za mě asi zatím nejlepší Battle Pass, protože ten Agent bude fakt dobrý tank, což i Racer, ten Arl z minulého Battle Passu rozhodně tak dobrý nebyl. A mám pocit, že tu jsou i větší nominální odměny. Uh, takže, takže tak. Kamufláže, kamufláže jsem zmiňoval, teď mě napadlo jestli vám je ukážu. Já vám ty kamufláže, takže takhle rychle proklikám. Uh, na tom Tech3 VKčku. Ať máte aspoň nějakou představu jak to vypadá. Tak to mě taky mohlo napadnout dřív, ale nevadí. že takhle nový kamufláže. Ještě to je jedna, to bude tady někde vzadu. Nepletuli se. Tak to asi už není žádná kamufláže nevadí. Tak jo. Já vám teda moc krát děkuju, že jste schlédli tohleto video. Jo, nakonec, nakonec videa bych chtěl poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří podpořili moji tvorbu a tenhle kanál zaplatil předplacením si členství. Já vám za to moc děkuju pokud uh, nevíte, o čem je řeč, podívejte se do popisu videa. První odkaz v popisu videa, uh, když je rozkliknete, tam se dozvíte víc o členství. Uh, nezapomeňte taky v popisu videa zčeknout, uh, odkaz na můj Discord, kam posílám uh, každý, každou informaci o hledě streamů a nových videí, tak ať vám nic nemysle. Tak jo, uh, já vám moc krát děkuji, mějte se moc fajn a u nějakého dalšího, dalšího videa nebo streamu tady na YouTube. ជាក្នារ